Tak jelikož venku bylo větrné počasí, museli jsme zpátky domů a nemohli jsme vařit venku, což jsme původně chtěli, tak mě napadl takový fór, že bychom to mohli uvařit prostě doma. Jo? Chtěli jsme vařit nějaké na nový rok, nějaké echt české jídlo, protože si myslím, že bychom měli oslavovat ta česká jídla. Zvlášť v dnešní době, kdy se jídla zakazují, že jsou moc tučná nebo že uráží některé náboženství, my víme všichni, které. Toto jídlo ho možná taky uráží, ale mě ne, mě vůbec ne. Já mám jítrnice rád. Takhle si to nakrájíme. Já to teda v celku nepeču, protože v celku teda jsme pekli doma vždycky jelita do křupava, ale jitrnici ne. A už povolila docela. Já jsem myslel, že bude moc tvrdá, ale byla zmražená, ale už není. Takže nožejk můžu dát sem. Tak, teďka nějakou tvařičku. Aha, teď si to úspěšně vypnu. Ale to vůbec nevadí, protože brambory my máme určitě hotové. No. Poslední videa bohužel mi trochu kazil silný vítr. I to povánoční video bylo trošku víc poznamenané tím větrem. Určitá část tam není vůbec slyšet. Tak trochu přemýšlím, jestli to video přidat nebo nepřidat. Ale mohl bych říct to, co jsem říkal tam, že to mně přijde docela vtipný, jak teď v Británii do těch krabic, mají na ulicích ty krabice, hází tam svoje nože, aby jako zabránili terorismu. Tak to si myslím, že je výborný nápad. Tím určitě zabrání strašně moc terorismu. No, doufám, že ten nápad nepřijde sem k nám. Že se to tady u nás neuchytí. I když blbců je tady na to dost, teda. Ale tak snad ne, no. To na chvíli vypneme. Tak, vítrnicový prejt už zdárně je ohřátý. Všichni, co mají rádi jako já zabíjačkové speciality a všichni, co jako já by to neměli jíst, tak je pozdravuju. A pozdravuju i všechny kamarády do nového roku. Milana Matějku a Radima, Siebera a vůbec všechny. Užijte si nový rok. Dělejte si tradiční české jídla a užívejte si krásné nožejky. Zdravím Milana Santo Kalamára, protože dělá nejhezčí nože. Taky pana Pixu, který dělá nádherné nože. Kterýmž to nožem jsem to tady krájel pod něj. Nožem Bradlec. No, moc toho není. Jak se říká, dobrého pomálu. A toho je opravdu málo. Příště musím vzít větší jitrnice. Tak se mějte a ahoj.